Terec! A já jsem teďka ve studiu a chtěl jsem vám ukázat, jak vypadá vlastně, když se vypnou kamery, jak to vypadá, když se natáčí, když se děláme. Já teďka dělám na jednom hudebním projektu, který už o něm můžu říct nějak více informací, jelikož už jsem si tak nějak dal v hlavě dohromady, jak by to mělo vypadat. Mělo být o mashup. Vysvětlila mi to kámoška správně, to ví samoz. Dobře. Jde tady o, pro ty, kteří netuší, je to, když já bych chtěl do zhruba 4 až 5 minut směsnat několik písniček, které by byly ve stejné rovině, aby to volně přecházelo, nějak se to měnilo a tak. A chtěl bych, aby to bylo 1000x teplejší než bezdomní kámošenky, to znamená styl kazaky, to znamená kluci na podpacích, v kožených kalhotech, kšandičky a takový ty holčičí pohyby, jo. Jo, tohleto, kdy prostě třeba se budu plazit polonahej nebo ve spodním prádle na posteli, budou tam kolem mě tancovat další kluci v tomhletom, budou mě líbat, ošahávat, budou něco na styl Miley prostě, jak měla to, na tom víme, jak se tam prostě hladila genitálie takovým tím velkým prstem. S tím, že teďka se tady nahrává zvuk a bude se nahrávat ještě obraz a to ve brzké době. Takže jenom abyste viděli, jak vypadá takovýhle vlastně nahrávání, jak vlastně probíhá celá ta tvorba a že to není tak úplně jednoduchý, jak se to celkově zdá, že není jenom to o tom zapnout kameru a něco říkat, že to je prostě práce, že to je běh na dlouhou trať. Takže... It's been a long time since I came around. Long time, but I'm back in town. But this time I'm not living without you. It tastes like whiskey when it kiss me. Oh, I give anything I can to be your baby doll. But this time I'm not living without you. You said I sit back down where you belong, in a corner on my bar with your high heels on. Sit back down on the couch where we made love the first time, and you said to me, something about this place, something about the lonely nights and my lipstick on your face, something about my cool Nebraska guy, yeah, something about baby you. Service in the club, you're so sick. What did I say? Are you breaking up on me? Sorry, I cannot hear you. I'm kinda busy. Get kinda busy. Sorry, I cannot hear you. I'm kinda busy. Just a second, it's my favorite song they're gonna play. And I cannot text you without ringing my head, yeah. Shoot me some therapy, knew that I was free. And now you won't stop calling me, I'm kinda busy. Stop calling, I don't wanna think anymore. To je perfektní. No, stačí jenom, když mi to vyjedeš jakoby... To taky přeskakuje, to... To přeskakuje, no. Jo. Ještě. Mně by se tam hodilo, kdybych to tam slyšel jakoby jednotně prostě. Bum, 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 bum. Jenom jakoby ten rytmus, abych tam jakoby chytil. Já, stand here waiting for you to bang the gong, to crush the critics saying, is it right or is it wrong? Můžem. I stand here waiting for you to bang the gong, to crush the critics saying, is it right or is it wrong? If only fame had an ivy, baby, could I bear being a
away from you. I found a way, put it in here. I live for the applause, applause, applause. I live for the applause, applause. Live for the applause, applause. Live for the way that you cheer and scream for me. Applause, applause, applause. Give me the things that I want, I'll turn the lights on. Put your hands up, make them touch, touch. Give me the things that I want, I'll turn the lights on. Put your hands up, make them touch, touch. A-B-B-L-L. I used to buy my tongue and hold my breath. Scared to rock the boat and make a mess. So I said quietly, agree politely. I guess I forgot I had a choice. I let you push me past the breaking point. I stood for nothing, so I fell for everything. You had me down, but I got up, already brushing off the dust. To hear my voice, to hear that sound, like thunder gonna shake the ground. You had me down, but I got up, get ready cause I had enough. I see it all, I see it now.